Takže čau lidi, vítám vás Jamzík a vítám vás u dalšího videa po dlouhé době na tomto kanále. V tomhle videu bych chtěl probrat jednu věc a to je, že jsem dlouho nebyl jako aktivní, jakože jsem netočil videa nic. A jak se mluvám, jsem nemocnej, takže s ním jak nějaký trotl na světě. Tak, k tomu dejte samozřejmě like a odběr, zvoneček, prostě vás, mě to moc podpoří, děkuju moc. A k té situaci, prosím vás, takže proč jsem dlouho nebyl, proč jsem dlouho jakoby byl pryč. Je to z toho důvodu, že jsem nebyl nějak moc velký čas na to točení. Škola, prostě víte co, a moc mě to nějak nebavilo ani, prostě já jsem se tomu nějak nevěnoval, prostě jo. Jsem v blbosti, stalo to za nic, ty videa jako byly fakt špatný, nic jsem v té době jako nic dobře jako netočil, bylo to normální, prostě mají videa, stand-off, pravko, nevím co všechno tam bylo. No a to byl rok, dámy a pánové, 2023, to je rok hodně. A nevím, co teď umřel, to byl fail, nevadí, takže k tomu zpátky. Od roku 2022, co jsem to přestal točit. Jo, protože prostě mě to nebavilo a nějak mě to jako nezajímalo, mě to jedno k tomu říct nezajímalo. Prostě nevím, no. Bylo takový, že prostě mě to jako nenaplňovalo, víte co, jakože nebylo to takový jakože hej kámo, Teo, za mě bude lepší, když budu prostě dělat své věci, než ten YouTube, jo. Takže tak, to je se tomu, co bych chtěl všechno říct, jinak vracím se na YouTube, budu točit různý videa, obravku, stand-off, takové věci. Mám v plánu samozřejmě točit s nějakýma hostama, mýma kamarádama, se budou vůbec jakože chtít, víte co, jestli nebudou chtít, tak nebudou chtít, prostě to je jedno a uvidíme, no. A takže bych řekl, teď mi to zase začíná celkem bavit, to hraní se s tomu celkem dostávám, jo, do toho hraní se už dostávám postupně, jo, lak. No a to všechno, teď už se můžeme vnímat do hry a konečně pušovat ty pohárky, dát možná se na 1120, aspoň bych chtěl dát. Totiž. A čekej. Zkusím nějak vybejtit tohle psa. Čau. OK. Bejt. Yes. Dostal bejtík. Čau. Čau. Tak, jednoduchý. Takže teďka máme kolik? 1095 takedowns. Může být, dámy a pánové, může být. Jak samozřejmě mi pište do komentářů, co jaký mám točit, že bych nějaký zkusil, prostě, jo, není to nic jako, že bych jako hrál jenom 2 hry. Ty, OK. To je lepší, nevím, že bych hrál jenom 2 hry, to vůbec, právě, že jsem takový týpek, co prostě hraje hodně her, OK. Nebudu točit jenom prostě bravko, třeba stand-off, jo, já nevím, tak vše, co bych jenom měl točit. Uvidíme podle toho, podle čeho, jakoby, oh shit, pane bože. To byl fail, to bylo trošku dlouhý video, dámy a pánové. Dáme ho nakonec na 1100, jo, protože, nebo lidi víte co, že jste to video bude dlouhý po dlouhý době, takže před 10 minut akorát. Takže, jo, že dost pozdě večer, takže proto mluvím celkem potichu. To bude za mě asi teďka lepší momentálně. Tak, jako
Jako ten Barley byl free kill, no. To možná nestihnu ještě toho Barley. Nice. Let's go, to ještě Tara. Já mám nepad pro ty powery. Sakra. To nevadí. Takže. Možná mám takový debilní fakt hlas, jo, protože jako, jak bych to řekl, no prostě stej to zaprt, OK. To fakt zaprt. A, Spike, OK. Bouva nebo Spajka? Určitě Bouva, kámo. Seš cípni, ale fakt seš tepný, bama. OK, půjdem nahoru. Teď trošku se vyhýlem. OK, ultra minus, týpečka. Ajajaj. Nope. OK, tak ty OK, bro. Ty máš damage prasa. OK. Spike sundal toho Morta. Čau, Pojď. No, jsi dat. Tak to máme tohleto výhru. Plus 12 týdnů, že máme 1107. Nice. Mě dáme napadlo další video, jsme měli počítáme na Mortise 1150 po 1200. Uvidíme, jak se to podaří. Ještě bych vydávat téměř 2x týdně, 3x. Jak to bylo minulé, to jsem vydával třeba jednou měsíčně, já jsem mluvám, to bylo prostě nezájem, prostě o ten YouTubeový channel, prostě jsem tomu nějak nedával hodně času, prostě abych měl čas na sebe, jakože víc pro sebe, než na tohle, což teď toho litu, převážně hodně. A jakoby, že to je všechno asi, co bych teď jako měl říct. Je tady Darylos, dámy a pánové, tady Darylos. Kámo. Jo, jsem fakt musel utíct, na nic, nevadí. Nebo skoro hypercharge, what? Dauka bybě se tady řežou, koukám. Au, OK, máš fakt bomby. 3, 2, na teď. No, čau. Skoč, díku, skoč. No, čau, Didi, no. Když jako zabiju, mě to nedělá jako nějak, oh shit, tak to byl fail, dámy a pánové. Je měl 100% healing, aha, To byl fail, dámy a pánové, to byl menší fail. Tak znova. Jsem jako fakt pokazil. Protože jako moc jsem si věřil na to a díka. Tak já jsem ty útoky měl fakt rychle, že jo, jako nebyl problém v tom, že bych jako měl ultinu, že bych se vyheloval, ale byl problém v tom, že já jsem jako trošku blbej, no. Grubo to je vedle mě vpravo. No, nějaký randomák, ok, no. Nějaký randomáček. 3 powery, to by dám necelý 3000, což je celkem výhoda. Ten Mortise. Daryl, to běž ode mě. OK, čau. Ne, ty mě nebudeš pušovat, ne, ty ne, kámo. OK, přemýšlím. Nějak... Tak to byla chyba, třeba největší na světě, kámo. Oh můj bože, OK, nice. Brok mě teďkon savenul, no, co to bude teďkon jako za ultinu, no tak nebudu se do toho plít, jo. Cordelius, no tak ono fakt sundal. Jo. Já myslím jako nějakou šanci. Už ty máš 8.
No. To je bez šance to omlastní, no. Pěn, kámo. Tak jo, dáme a pánové poslední, pokud vyjde. Doufejme, že ano. Doufejme, že ano. Search Mortis, Kid, Lily. OK, Crow, OK. To je teďkon na mě asi lepší speed pro mě teďkon. Barley, free kill. Děkuju Barley, díky moc. Máme Crowa hnedka, dobře. Nejde teďkon tam na tamhle Morťák. Čau. Výborně. Ten power si vezmu. Dík. Tak. To nevím, jak mě jako nehytlo, ale OK. Půjdeš do pryčka, máš damage jako svině. Oh no. Jsem full box, nejspíš ano. Kámo, jsi otravnej, fakt, že jo, vole. Má ještě větší range a ještě 3 tyrany rychle, no, tak to dáme pana, tak to je kult. Ještě furt nevím, ještě furt jako za jednu hru. To je otravný, jako asi týpek jako mě nahání přes celou hru, jako, což jako trapnej, no, kámo. Ty vole. 2 Edgarová, kámo, 3 Mortisové, ty vole. A pane mi tak na hovno hnedka, to se děláš prdel, kámo. Tak shield, no, vole, to je jasný. To bych mohl sundat. Kam jakoby? Ne, zabil bych jí, ale... Jak ona mě chce, kámo. Já mám tebe. Zkoušej. Tak, výborně. Aha, to už je top 4. Čum, tebe nějaký edík, čum. Ne? Ty. Je tady. Samozřejmě, gold. Vypal, fakt, vypal, kámo. Kdo byl tady? Morťák. Samozřejmě. Morťák. Jsme nebyl hyperchat, no, můžeš taky, jestli chceš. Vy jste matláci, vole, všichni tady, vole, idioti, pane bože. Tak dáme a pánové, to asi, jo, 1125, výborně, takže dáme a pánové, další video. Vydám, zkusím ještě dneska, uvidím, jestli to video bude dlouho uploadovat. Zkusím to natočit 2 videa, jo. Druhý bude trošku delší, protože jsem se teď v během jako rozmyslel, že to dáme na 1200 Mortise. A uvidíme, jak to bude, takže čau. A to je asi všechno ode mě, co bylo z tohle videa, jakože informační video prostě jenom. Jo, všechno a zdraví ti Jumpseek a